Co je? Ale já nemůžu, já mám jeden život. Jsem mrtvý asi. Prosím. Rotten Flash, jo, to je dobrý jídlo. Kamo, ty se zabil. Já se potřebuji dostat nahoru a získat nějaký jídlo. Já jako... Tady to fakt je fail jak prase. Koukni se do chatu. Ne. Ale aspoň víme, že to funguje, protože já fakt můžu dát spektátora, ok. Ej, čo se ti vítejte u mě dalšího videa, já jsem PSMorofon a v dnešním videu tu budu s Roblox Jirkou, jak můžete vidět, tak se nacházíme v hardcoreu a toto bude naše teda hardcore série a na náš druhý společný kanál, který dáme i do našich videí na našich kanálech. Ano, přesně tak, lidi. Teď už jsme si natěžili pár věcí, ale nemůžete říct, že jsme podváděli, že jsme si to nagivovali, protože jsme v hardcoreu. To je pravda, ale i v hardcoreu se dá cheatovat, když se tak nad tím zamyslíš. Jako dá se cheatovat, ale my necheatujeme, samozřejmě. Prej, jsi si jistý? Teda aspoň ne. Ok, jako samozřejmě nebudeme cheatovat. Přesně tak. Já už mám nějaký základní věci, tohle vyhodím do těžky, zbohem. Ok. A pokud nám budete chtít... Mohli bychom asi říct, co tu budeme natáčet. No, budeme tady natáčet spoustu videí, ale ty videa budou jenom s náma. Takže v těch videích se budeme muset v každém nacházet oba dva a budeme tu mít někdy i hosta. Třeba. Budeme natáčet hardcore, hlavně hardcore, ale i třeba nějaký eventy. A mám další server teda, ale ten server by byl jenom na streamy, když bych se streamovali někdo z nás, buď já nebo Roblox Jirka, buď na tomhle kanále nebo na našem, ty jdeš za mnou nebo kde seš? Já těžím furt kámen ještě, ale ono už zapadá slunce, se mi nelíbí. Jo, doufám, že najdu nějakou vizuální úpravu. Normálně by mi to nevadilo, ale tady to je hardcore. Jo. Hele, zombík, já jsem nad tebou přímo, teď na stromě. Když vylezeš, tak bys neměl vidět. Ej, já mám takový problém, já nevím, jak se dostat z toho stromu. Dobré, tak jsem se dostal obětováním jednoho srdíčka. Jako já bych si možná toho zombíka chtěl ulovit, jo. Protože... A tu mám nějakou water cave. Oh man. Ty kamo, ty... Já mám 3 hápka. No, nemůžem... Tady to video by se mělo jmenovat Snažíme se nechcípnout hned v prvních 5 minutách. A snažíme se nechcípnout v hardcoreu. Jo, tak se bude jmenovat celá série. Hej, kde seš? Já jsem tady za tebou v té water cavece. Uj, já jsem udusel. Ne. Ne, dobrý. Vybral jsem si jedno hápko. Tak když půjdu takhle a bloknu se. Jo, dobrý, není to bude. Ok, můžu jít za tebou? O, už tu je voda, pak. Hej, to nefunguje! Do prčic! Pomoc! Dělej! Já mám jedno hápko, já mám jedno hápko!
jako lidi, já se zakopu. Jo, a ten resurs. Tak jo, lidi, hele, já už jsem zpátky a bohužel z toho vydám moc nic. Jsem teď právě málo umřel. Hej, já bych si mohl vykraftit dveře. Já nevím, co mám dělat, ale protože já mám, kamo, jedno srdíčko. Furt je noc. Nevím. A ty jsi kde? Jsem v kivce. Jo, a nezajímá tě, jako, že máme být spolu. Má. Já tu fajtím zombíky. Víš, že to bude dost blbá série, když jakoby se ztratíme od sebe. Já se snažím získat irony, ale mě zase jako ne. Jako já se snažím neumřít. Už. Teda. Skeleton. Sakra, skeleton. Já nemám rád skeleton. Taky kdyby měl rád skeleton. Já nemám rád to mít jedno srdíčko. Okay. Speedrun, dveře, rychle. Kam? Teď až uvidím, že Roblox Jirka Slay by Skeleton, tak to bude špatný. On mě málem schodil skeleton. Ej, ale já jsem vlastně dal i to hard, jakože to ne. Jestli víš, co myslím. Prostě místo peaceful máme hard, takže teď jako se budu spawnovat dvakrát, tak hele, já jsem furt v té kopce, co jsem si udělal, jo. On má drownat. Co je? Ale já nemůžu, já mám jeden život. Jsem mrtvý asi. Prosím. Rotten Flash, jo, to je dobrý jídlo. Kamo, ty se zabil. Jo. Tam mám 2 hápka. Já mám jednu. Oh man, oh hell not. Rotten Flash, rychle. Sežeru. Našel jsem tu caveku a je. Pokud já nevím, jestli to vidíte dobře, lidi. Ono. Jakoby lidi, myslím, že tohle je asi 6minutový video. Bude velmi krátký. Protože já... Tohle by se nemělo jmenovat první ne, trident. Že to není trident. Ne, dobrý, to se mi něco zdálo. OK. Kamo, ne, 2 bloky, já nesmím spadnout 2 bloky. Ani ne, nebo 3, já nevím. To video se nebude jmenovat první série, teda první video na tomhle kanálu z hardcore série, tady to se bude jmenovat první úmrtí do 6 minut v hardcore série. Jo lidi, jsem zpátky a Roblox Jirka má půlku hápka, takže už mě aspoň Teď jsem fotil skeleton, sice jsem ho dal, ale mám půlku hápka, takže to vypadá velmi dobře. Hej, už je den, takže už vylízám ze své nory. Taky budu vylízat ze své nory, ale... Hej, ale kde vylezeš, že jo? To není dobrý nápad, ale stejně tam jdu. Tohle video se bude jmenovat Hardcore svět, velký fail. Hardcore svět první série. Příště uvidíte druhou season spíš. Aha, takže já jsem se s tím nikam nedostal, super. Já se potřebuji dostat nahoru a získat nějaký jídlo. Já jako...
Tady to fakt je fail jak prase. Koukni se do chatu. Ne. Mamo. Ale aspoň víme, že to funguje, protože já fakt můžu dát spektátora, ok. Lidi jakoby to. Já se kopu nahoru a najednou prostě se vykopu do nějaký kejvky a tam nade mnou hned jako jeden blok je creeper a zombie, jako tak. Hej, dobré, ale já tenhle server budu muset smazat a udělat novej, protože jinak... Dobrý lidi, děkujem za koukání. Asi tak, no, tak jo, lidi. To bylo všechno. Děkuji za shlédnutí tohoto videa, příště doufáme, že to bude lepší. Ano, to je vše a čus.